vyhrál nad Kladnem už páté utkání v řadě. Pane Augusto, dnes z vaší strany 100% spokojenost? Určitě spokojenost s vítězstvím. My jsme se měli s respektem k soupeři, který měl teďka výborných pár zápasů, hrál velice dobře. A myslím si, že to utkání jsme odehráli tak, jak jsme si to představovali. A ta nespokojenost je s čím? Tak vždycky jsou nějaké malé věci, s kterými musíme být nespokojený. Spokojenost vede k pohodlnosti. Připravovali jste se nějak speciálně, nebo nacvičovali jste třeba střelbu a prostoru před brankovištěm s ohledem na to, jaký výkon předvedl Lendenbau v tom úterním utkání na hřiště Hradce Králové? Tak ten trénink nebyl jiný než to, ale dneska se nám podařilo to, co jsme chtěli. My jsme hráče před bránou, clonili jsme golmanovi a udělali jsme mu to těžký a díky tomu jsme střelili dvě branky. Jak se vám dnes líbili mladí hráči? Šír gol, Klapka gol, vidět byl i Měchura. No já si myslím, že to odehráli dobře a je fajn, že v této fázi sezóny dostávají šanci a je vidět, že z nich do budoucna může něco vyrůst. Petr Kváča dnes absentoval kvůli viróze, ale Jaroslav Pavelka ho více než kvalitně zastoupil. Určitě, dneska hodně toho vítězství jde za ním dneska. Kdy bude Petr Kváča k dispozici? Já si myslím, že při poneděli už bude v pořádku. Děkuji za váš čas a gratuluju. Děkujeme.